Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána našeho Ježíše Krista. Milé sestry a milí bratři, vítám vás na bohoslužbách při svátku křtu Páně a zdravím vás i přáním pokoje a radosti a zdraví od Boha našeho Otce, Pána Ježíše Krista a v síle Ducha Svatého. Posaďme se a z dodatku zpívíme první píseň 654. Se modlitbě. Hospodine, tebe prosíme, buď při nás. A tobě děkujeme, že smíme slyšet tvé slovo pro povzbuzení v této době a prosíme, posiluj nás vším dobrým ve víře, v naději, v lásce, v trpělivosti, když na tebe s důvěrou čekáme. Amen. Dnešní první čtení je z Markova evangelia 6. kapitoly. Herodes totiž dal Jana zatknout a vsadit v poutech do žaláře, protože si vzal totiž Herodes za ženu Herodiadu, manželku svého bratra Filipa. A Jan mu vytýkal, není dovoleno, aby měl manželku svého bratra. Herodias byla plná zloby proti Janovi, ráda by ho zbavila života, ale nemohla. Herodes se totiž Jana bál, neboť věděl, že je to muž spravedlivý a svatý a chránil ho, když ho slyšel, byl celý nejistý. A přece mu rád naslouchal. Tolik je slov prvého čtení a ze zpěvníku zpívejme nyní píseň 167.
Dnešní druhé čtení je nám pokračováním, nebo spíš úvodem k tomu dnešnímu příběhu z Marka, začátku Evangelia. Počátek Evangelia Ježíše Krista, Syna Božího. Je psáno u proroka Izajáše, hle, já posílám posla před tvou tváří, aby ti připravil cestu. Hlas volajícího na poušti. Připravte cestu, Páně, vyrovnejte mu stezky. To se stalo, když Jan Křtitel vystoupil na poušti a kázal, čiňte pokání a dejte se pokřtít na odpuštění hříchů. Celá judská krajina a všichni z Jeruzaléma vycházeli k němu, vyznávali své hříchy a dávali se od něho křtít v řece Jordánu. Jan byl oděn ve bloudí srsti, měl kožený pás kolem boku a jedl kobylky a med divokých včel. A kázal, za mnou přichází někdo silnější, než jsem já. Nejsem hoden ani, abych se sklonil a rozvázal řemének u jeho obuvy. Já jsem vás křtil vodou, on vás bude křtít Duchem Svatým.
těch dnech přišel Ježíš z Nazareta v Galileji a byl v Jordánu od Jana pokřtěn. V tom, jak vystupoval z vody, uviděl nebesa otevřená a ducha, který jako holubice sestupuje na něj. A z nebese ozval hlas. Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. Tolik slov druhého čtení a ze zpěvníku zpívíme píseň 166. Thank you.
Sestry a bratři, text tohoto kázání nalezáme v knize Jobově 24. kapitole. Když totiž Hospodin skrývá tvář, kdo ho může spatřit? A přece bdí nad pronárody i jednotlivci, aby nekrálovat člověk rouhač a nestal se svůdcem lidu. Tolik slova písma. Tak nám proběhly prezidentské volby v Americe, paní Millerová, řekl by dnes Josef Švejk, kdyby četl noviny. Ale stavět kázání na zahraniční politice, to by bylo hodně málo. Často si vystačíme i doma a tu je potřebné, abychom se s důvěrou, s svými problémy anebo s tím, co na nás doléhá, obrátili k Pánu Bohu. Ono totiž spoustu situací v Biblii, nebo spoustu situací dnes, které zažíváme, je v Biblii nesnad předpovězeno, ale my si z příběhu a moudrosti Božího lidu můžeme vzít a vezměme povzbuzení. Aby nekraloval člověk rouhač a nestal se svůdcem lidu. To zní jako to takzvané zbožné přání. Ale ono to přání může být a docela dobře zbožné. Přiznám se, že jsem nikdy neměl rád to slovo z epištoly Timoteovi, že se máme modlit za vládce. Jak píše apoštol, na prvním místě žádám, aby se konaly prosby, modlitby, přímluvy, díku vzdání za všechny lidi, za vládce a za všechny, kteří mají v rukou moc, abychom mohli žít tichým a klidným životem v opravdové zbožnosti a vážnosti. To je dobré a vítané u našeho Spasitele Boha, který chce, aby všichni lidé došli spásy a poznali pravdu. Ovšem, tolik požadavku najednou, co tu tedy po nás ta apoštolská tradice chce. Není to příkaz, to je potřeba říct prvně, jsme o modlitby žádáni. Na prvním místě žádám, aby se konaly přímluvy modlitby. Jsme o modlitby žádáni. Jistě nikomu neodmítneme modlitbu, když nás o ní žádá. Dále, za vládce a za všechny lidi, kteří mají v rukou moc. To dobře souzní s naším dnešním textem z knihy Jobovy. A důvod těch přímluvných modliteb, proč to? Abychom mohli žít tichým a klidným životem v opravdové zbožnosti a vážnosti. Nevím, jaké byly konkrétní apoštolovy představy. Ovšem, žít ve zbožnosti, to je náš úkol. Ono to slovo zbožnost teda zní tak už jako starosvětsky, nebo možná nevíme, co si pod tím máme představit, ale jednoduše řečeno, spoléhat na Boží vládu, na Boží vedení a na Boží milost. Tedy žít ve zbožnosti a dále žít ve vážnosti. To zase znamená, aby si nás naše okolí všímalo a abychom jako křesťanský sbor měli co nabídnout a pro lidi, aby to bylo podstatné, že tu jsme. Tolik možná k tomu pojmu vážnosti před světem. Vrátím se k našemu čtení. Když tedy Bůh skrývá tvář, kdo ho může spatřit? To je tedy pěkně skeptické pozorování. Ale Job pokračuje. A on přece bdí nad pronárody i jednotlivci. To dokládá i prorok Izajáš. Povolal jsem tě tvým jménem. Job tedy říká, aby nekraloval člověk rouhač a nestal se svůdcem lidu.
Vládnoucích lidí rouhačů zažila tato země dost a svůdců také my nesmíme ani naznačovat. Ale je dobře, že máme toto Jobovo svědectví. A co tedy dnes můžeme dělat? To Jobovo slovo, aby nekraloval člověk rouhač, je touha, žádost, prosba, i když také konstatování, že Bůh bdí nad národy, aby nekraloval člověk rouhač a nestal se svůdcem lidu. Takže tu současnou a každou jinou situaci máme číst takovým filtrem nebo brýlemi skrze slovo Bibli. Ono někdy a vlastně dost často se dozvíme, že nic nového pod sluncem dnes, jako i tehdy. Máme prosit o přítomnost Ducha Svatého ve zkouškách a nejistotě. To také není nic nového, proto apoštol Pavel píše o darech ducha, kterými se posilujeme. A neměli bychom u toho skončit, ale to ujištění nést dál. Tím, že se zhromáždíme v povoleném počtu v kostele, to teprve začíná. A to pokračuje v každodenních rozhovorech. S lidmi, kteří se bojí, že dostanou čip. S lidmi, kteří se bojí o své podnikání. S lidmi, kteří se bojí propuštění z práce. S rodiči, kteří nestíhají pomoct svým dětem při distanční výuce. S učiteli, kteří roznášejí úkoly do schránek dětem bez počítače. A také můžou se nám mnohé dobré věci dařit v kontaktu s lidmi, kteří jsou najednou sami. A tak, když přijímáme ty různé informace a dezinformace a snažíme se mezi nimi jako rozlišovat a v tom všem se orientovat, a taky pokud ještě sledujeme zprávy, víme tak a z dnešního čtení bychom si mohli odnést podle toho Jobova slova, že to prostě všechno Pán Bůh pozoruje. A on také posoudí ty svůdce i lidi věrné, ty, kdo straší své okolí, i lidi nápomocné bližním. To ať je pro nás v této době povzbuzením. A za to se také modleme. Pane Bože, prosíme o tvou ochranu a dobrou naději, abychom ji také nesli dál. Posiluj nás, prosíme, osobně, vzájemně v rodinách i na dálku. Prosíme o tvé provázení a sílu Ducha Svatého. Amen. Posaďme se a ze zpěvníku zpívíme píseň 161. Thank you.
Sestry a bratři, nyní jsou na řadě zborová ohlášení. V uplynulém týdnu tak jsme v překvapivém počtu až 5 lidí a pak 6 lidí na internetu slavili slavnost 3 králů. Dokonce se vybrala téměř rekordní sbírka. A program v týdnu tak zůstává stejný. V pondělí a ve čtvrtek otevřený kostel od 16 hodin a v neděli bohoslužby od 9 hodin a pobožnost od 18 hodin. Pochopitelně sledujeme ta všechna opatření a myslím si, že jsme si tak dokázali, že i bychom se dokázali tak svolat i telefonem, kdyby nastaly nějaké takové změny. A to se týká třeba i našich biblických hodin. A samozřejmě můj telefon je i k dispozici vám takto kdykoliv v týdnu, tak ho můžu pak ještě říct nebo napsat. A neměl bych zapomenout poděkovat všem, kdo teď pomáhají buď ve sboru, anebo i mně osobně. A pro nás tak se to týká zejména tedy dovážky dřeva. A tak jsem rád pro náš sbor za jakoukoliv takovou pomoc. Potom jsou stále možné otevřené objednávky kalendářů a na každý den z kalicha. Potom přijímáme ještě další objednávky hesel jednoty bratrské, pokud byste měli zájem, a k rozebrání za dobrovolný příspěvek jsou ty misijní kalendáře Dobrá sedba a dáme tomu nějaký čas a tu vyzbíranou částku potom té vlastně neziskové organizaci potom pošleme. Teďka tuto sobotu proběhla zkouška po internetu na online konvent, který proběhne příští sobotu. Za náš sbor jsme se tam účastnili já a bratr Nunvář a myslím si, že jsme, to mě bratře, když tak doplňte, už jako odbourali veškeré ty technické nedostatky. Vlastně celé to zajišťoval bratr Drahoš Rychetský z, myslím, že Horního Slavkova. A takže vlastně bude tento online konvent a samozřejmě potom přineseme ty výsledky na staršovstvo nebo nějakým způsobem si dáme je vědět. Bratře Nunváři, kdybyste k tomu ještě mohl říct aspoň pár vět k tomu konventu, protože vlastně jste tam byl přítomen taky, ještě jsme tu techniku tak jako ladili. No, mám přijet. No a vlastně, ano, vlastně jsme se domlouvali, aby kdyby byl nějaký jako problém tam jako přímo na místě, tak právě abychom nemuseli tu techniku řešit s bratrem Nunvářem jako tak, tak vlastně to budeme sledovat jako na svých těch přístrojích, ale jako společně. To je teda povoleno, takže jako se budeme účastnit takhle za náš sbor. Příští sobotu už bude vlastně to ostré vysílání toho konventu a samozřejmě to cokoliv, jako co zapíšem, že ty materiály nám přišly taky elektronicky, takové ty stohdycky těch jako arků hlasovacích a tak vlastně je to jako připraveno a jenom abyste měli představu, jako jak to funguje, tak vlastně jako takovou videokonferenci jsme tam jako přítomní a potom se ještě na internetu otevře taková stránka, kde prostě místo zvedání kartiček, tak vlastně se tam vždycky vytvoří ta otázka, všechny sbory to jako zahlasujou a pak vlastně se tam hnedka místo na té tabuli, tak hnedka na tom internetu jako zobrazí
zobrazí ty výsledky. Takže potom ten výstup z toho konventu, že online, tak vlastně bude asi jako dříva. To, co vyplývá vlastně pro ty sbory, tak to bude jako dostupné po nějakém jako tom zpracování, které je vlastně rychlejší, jak klasický zápis. No a to je vlastně potom na mě, abych to přinesl na staršovstvo. Takže to je jenom jako čeho jsme se účastnili a co proběhlo. No a teď je na vás, jestli máte buď nějaké pozdravy a podobně, anebo nějaké doplňující informace. Pokud ne, nebo jo? Pokud ne, tak vás zvu k modlitevní chvíli a přímluvným prosbám. Pane Bože, tebe prosíme za celý svět, za moudrost pro ty, kterým je svěřena moc. Prosíme za zdravotníky, za lékaře, za vědce. Prosíme také za novináře, aby přinášeli v této době povzbudivé, ale tedy hlavně pravdivé zprávy. Prosíme za nás všechny a naše rodiny, když třeba jsme teď místně vzdálení a spojujeme se přes tu moderní techniku. Prosíme a přimlouváme se za ty, kteří jsou nemocní, ale tobě také děkujeme, Pane, za ty, kteří jsou vyléčení a zdraví a také mezi námi. A prosíme o tu dobrou důvěru, aby ty jsi v nás posiloval, abychom zase pro ten další týden měli takové pevné boty a naději pro sebe vlastní a také dobré slovo pro ty druhé, kteří se třeba bojí. A prosíme v této situaci za tvou církev po celém světě, prosíme za Chorvatsko postižené zemětřesením, prosíme za všechny dobré lidi, kteří konají milosrdenství a tebe třeba ještě, Pane, neznají. K tobě také posíláme a s důvěrou se modlíme, co máme na srdci, nyní v tichých i hlasitých modlitbách. A dnešní slovo na cestu je nám z listu Titovi a skoro vlastně potvrzuje tu důvěru v Boží moc a potvrzuje to, co jsme z písma dnes slyšeli. Tato slova jsou spolehlivá a chci, abys tomu všemu neochvějně učil, tak, aby ti, kdo uvěřili Bohu, snažili se vynikat dobrým jednáním. To je dobré a lidem prospěšné. Tato slova jsou spolehlivá. A chci, abys tomu všemu neochvějně učil, tak, aby ti, kdo uvěřili Bohu, snažili se vynikat dobrým jednáním. To je dobré a lidem prospěšné. Za to všechno také se modleme, jak nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, kterýž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého,
neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. A Boží požehnání, ať se při nás naplňuje. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je milostí v tobě. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě svým pokojem nyní i na věky. Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade všechno milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Posaďme se a na závěr zhromáždění zpívejme píseň 489. Jdeme v pokoji, který nám dává Pán. Amen. Amen.